malý chlapec, pokojně sedící u řeky a čekající na svůj úlovek, aby ho mohl prodat na nedalekém tržišti za tak směšnou sumu, že i osud sám snad zapláče. Ten malý chlapec, kterého si bohové vyvolili jako prvního, ještě netušil, co ho čeká, co spatří a nad čím bude litovat. Na to dítě čekala radost znově nabité moci, ale jeho měkké srdce nepatří do světa sviní. Synad Dár, první mák, arcimistr všech arcimistrů, tvůrce tribunálu a zákoníku mágů. Kdyby jen tušil, co se stane z jeho vize, jak se vše tak hrozně zvrtne a tribunál, jeho chlouba, se ponoří do té nejhorší lidské povahy. Sedm hříchů muselo mít z této věže radost. Možná otráven a znechucen, a možná jen proto, že se mu chtělo, umístil pod věž tak mocnou zbraň, že i legendy o ní mluví jako o poslední obraně tribunálu před okolním světem. Ale co když tam není pro obranu věže a mágů? Co když je tam umístěna proto, aby bránila ty obyčejné a nevinné před zrůdami uvnitř domu magie? Před zrůdami, kterých se bál i samotný synad Dár – a raději by je všechny zabil, než by dovolil, aby se utrhli ze řetězu. Tribunál. Věž tak úžasná, překrásná, plná tajů a záhad, pohádkového bohatství a snem každého dítěte. Ti úžasní mágové a jejich nepřekonatelné čáry, které dnem i nocí pomáhají lidem. Pěkná to byla pohádka, kterou kolem sebe vytvořili, ale pravda byla trošku jinde. Uvnitř domu hrůzy se uskutečňovaly strašlivé věci, které s překrásnou magií rozhodně neměly nic společného. Prováděli pokusy na pokusech a snažili se hrát si na bohy. Mágové posedlí svojí vlastní dokonalostí a nepřemožitelností. Oni přece byli bohové, tak proč by měli za něco pikat? Myslíte, že bohové litovali toho, že jim dali magii? Mortreus, mák, který neviděl dál než na pár metrů před sebe, věřil všem kolem sebe, ale čemu věřil nejvíce byly knihy. Byl zaslepen vším, co mu kdo kdy řekl, a tak nakonec přehlédl svého nejlepšího a jediného skutečného přítele. Jeho osobního ochránce Rovaha. Králičů by možná neexistoval, kdyby veliký Mortreus otevřel oči. Damher. Velkolepý a nepřekonatelný arcemistr všech arcemistrů. Možná nebyl tak nepřekonatelný. Za svůj život učinil mnoho velkých chyb, které už nešli vzít zpět. Litoval tolika věcí a přece byl každým dnem stíhaný svým vlastním strachem z toho, že nikdy nepřekoná synat dára, kdyby si alespoň jednou nechal poradit. Hesete, temná ledová královna utopená v neštěstí, které jí bylo vraženo do srdce jako nůž od všech, kterým kdy věřila a milovala je. Ona byla zrazována znovu a znovu. Byla obětí v tom nejhorším slova smyslu milá, příjemná a všemi oblíbená královna nevinných a obyčejných lidí. Zastánkyně těch slabších a to tribunálu vadilo. Chtěla ho změnit a tak přišel trest ze všech nejhorší. Vedený Amenis. Amenis. Nejmilejší, nejhodnější, příjemná bestie. Démon, který čeká na to, kdy ti bude moci sebrat duši a vše, co po tobě zbylo. Jenže démon musí být milý, aby mu uvěřili. Nelegální pokusy na lidech a jiných rasách. Nic jí nebylo svaté a opovrhovala vším, co si nad dár symbolizoval. Ze žádlivosti zabila svoji sestru a její děti, protože sama je mít nemohla. A teď? Kaje se? Zaslepenost je strašlivý hřích. Vychází z pomluvy a v pomlouvání byl tribunál vždy nejlepší. Už od nepaměti byl Maggirian úžasnou zemí, kde žili příjemní lidé, kteří nechtěli válku ani násilí. Byl to výkvět světa, dokud nepřišla velká spašská říše v čele s tribunálem a tento kus země naprosto nezotročila. Obrovská naleziště všech známých kovů a nerostů spečetila jeho osud. Z pevniny míru se stala striktně řízená náboženská země, kde systematické likvidování lidí nesouhlasících s režimem bylo na denním pořádku. Jenže vše má své meze a lid nakonec povstal z extrému do extrému. Ve skutečnosti se tribunál bál, neboť lidé pocházející z této země měli v sobě něco, co ničilo magii. Něco, co každý den vdechovali po generace a generace. Nemohlo se stát, aby se byt jen jediný z nich stal mágem a proto byli tím nejpodřednějším člověkem. Magirian krásný, Magirian mocný, Magirian nezdolný, Magirian bez bohu a magie, bez slepé víry a fantazie. Slepá, nenávistná, pevná, ocelová pěst dopadla a rozdrtila vše, o co se veliký tribunál snažil. Místo porobeného národa povstala bestie a tribunál rozhodl, že pokud nemůže tuto zpropadenou zemi řídit a ovládat, pokud nemůže mít její bohatství, které mu patřilo, nebude jí mít nikdo. Bylo rozhodnuto o jeho zničení, neboť na to měli mágové přece právo. Jím patří životy obyčejných lidí. My jsme mágové, my jsme bohové. Heslo, podle kterého se řídil a bude řídit celý svět. V době, kdy celou Spašskou říši decimoval Karmínový mor, v času smrti milionů lidí, času, kdy byli u moci mágové chaosu, se narodili dva chlapci. Byli to bratři Růfové. Tito bratři měli velké sny a představy. Jenže osud je podrazil poprvé, když zařídil to, aby se skupině mágů zalíbil jejich domov. Jenže odhodlaní rodiče domov dát nechtěli a tak porušili nejsvatější zákon. Odmítli žádost mágů a tak museli být potrestáni smrtí a zabavením majetku. Přesto stále chtěli bratři něco dokázat, ale mor přišel moc náhle a zničil vše kolem nich. Vidět takovou smrt by poznamenalo každého. A je to zničilo přepadávání a vraždy, pití všeho, co teče a polikání všeho, co má efekt. To staršího bratra poznamenalo, neboť pozřel něco, co neměl a stal se věkem nesmrtelným. S Rekirem cloumala hrůza z jisté smrti jeho mladšího bratra a dělal vše proto, aby také nemohl zemřít. Hledal a hledal a nacházel. Jenže s každým dalším artefaktem hrozila smrt Antova více a více. Proto artefaktů přibývalo a obměňovali se. Každý z jeho klenotů se ho pokoušel zabít, ale zároveň bránil, aby tak učinil jiný. Rekir byl úspěšný, ale za cenu toho, že se jeho bratr propadl do své vlastní mysli. Z jeho malého bratříčka se stalo skutečné dítě s imaginárními přáteli s mocí desítek artefaktů. Jenže skutečně jsou jeho přátelé imaginární? Nikdo nikdy neskoušel skombinovat tolik artefaktů. Vždyť rukama mu jich prošlo určitě dvěstě a jeho představy, idoly a fantazie a vize žívaly. Nebeset Odporná díra, hnisající zvratka na vrcholu Spajského oceánu. Jako třešnička na vrcholu pomyslného dortu, sílo pirátů, banditů, vrahů a všech těch, co sem z celého svého srdce patří. Místo, kde násilí už nikdo nevnímá a bere ho jako svou přirozenost. Škoda. Měl jsem tento překrásný ostrov velice rád. Byli zde příjemní lidé věřící v moji existenci. Ostrov jehož jediné město patřilo mezi klenoty Spašska a jehož ekonomika byla nezdolná. Ostrov Farem obchodníků a vysutých zahrad, kde si žil každý svobodně, jak jen mohl. Bylo to překrásné místo pro život. Dokud ho nesmetl mor, jako když sfoukne svíčku. Z města se staly ruiny, ostatně jako i ze zbytku ostrova. Jako ze zbytku vašeho světa. Tehdy jsem plakal, ale čas již nelze vzít zpět. Karmínový mor si nevybíral. Nebo ano, Přece jen bylo město proslavené svojí hygienou, tak proč tam propukl nejsilněji? Proč zrovna zde bylo epicentrum celé epidemie? Jako by ho někdo řídil, někdo, komu vadila sláva nebesetu a to, že se sklánil směrem k Magirianu. Pravda nebo lež? Tajemství rozhodně. Však i zde vidím ten stín, co s přivřeným zrakem hledí a směje se. Loutkář, vodící své loutky. Karmínový mor udeřil na celou Spařskou říši, jako by se sami bohové bouřili proti tomu, co se tam děje. Každý den umírali stovky lidí, až to došlo tak daleko, že zemřel každý druhý obyvatel říše. Ženy, děti, statní muži, vitální starci. Zdraví! Vytrvalí, bez jediného náznaku nemoci, se za pět dní již neprobudili. Jakoby na tento svět se stoupila zkáza. Nebylo jediného města či vesnice, kde by více či méně nepropukl. Zajímavé však přitom je, že mor napadal pouze lidi, nikoli jiné rasy. Od počátku lidského druhu je jeho přirozeností obvinit ty, kterých se potřeboval zbavit. Proto vynapadla na urny. V rámci celé země začalo vyhlazování těchto tvorů, a to bez jediné výjimky. Proto se museli urny extremizovat a uzavřít. Červení urni, dříve největší spojenci a obhájci lidí, se stali jejich úhlavními nepřáteli. Velice pozoruhodné, jak si lidé dokáží z každého během nepatrné chvíle udělat nepřítele. Velmi zábavné. A však pro lidskou rasu nepodstatné. Je jich přece tolik, tak proč řešit to, že vymřela půlka civilizace? Stejně budou válčit. Lidé tak rádi berou a ničí. Velká Spařská říše pod vedením všemocné císařské rodiny rozkládající se na Sidoru, jihu Avalronu, Dálii, Magirianu a dalších padesáti ostrovech z Pašského oceánu byla velkolepá. Do té doby nebylo na světě mocnější země než je tato. Proto se její císaři považovali za bohy. Mohli přece vše a vše také činili. Jak bylo zvykem, císař posílal všechny narozené děti do tribunálu, aby je ověřili. Tribunál za to chránil císaře a jeho rodinu. Byla to dobrá oboustraná dohoda, a to až do chvíle Karmínového moru. Jakmile byly mágové ohroženi, všechny dohody padly a zavřeli se ve své velké věži. Císař se chtěl pomstít a poslat na ně všechny své armády, ale mormu je sebral dřív, než se na něco zmohl. Nakonec si vzal i jeho s celou rodinou. Celých 160 let trvala tato říše, než ji Mor za pár let zničil, rozložil. Říše samotná sice žila ještě dalších 80 let po Moru, ale už to nebyla ona. Byla v rozkladu, který se nedal zastavit. Ovšem i toto temné období dalo možnost rozvinout se i jiným zemím. Sjednotili se eldurské kmeny a Avaleron se stal teokracií, nezávislou na tribunálu. A pak tu byl ještě někdo. Někdo, kdo si uvědomil, že má šanci proniknout, když s Pašskou už nemá sil. Pán jediný pohlédl na kdysi mocné ostrovy a rozhodl si je vzít. Mladý muž, který věřil více v lásku, nežli svého jediného boha. Ten ho pro tu lásku zavrhl. Ale proto, aby mohl dále milovat. Jenže osud, nebo spíše spoutaná, tomu tak nechtěla. Ze začátku mu dala vše, až mu nakonec vše sebrala. A on ve formě prázdné schránky šel a poslouchal. Bez lásky, vlastních pocitů, bez odporu. Jen šel. Tou dobou to byla mladá organizace, přesto neskutečně mocná. Byla to mladá víra, která všechny přitahovala a každý jí chtěl okusit. Svatá dala nabídku a tu nabídku plnila do posledního slova. Nabídla vše a vše dala. Proto si bratrstvo začalo dovolovat čím dál více, až překročili svůj práh. Můj práh. Práh všech bohů a práh, který nesměl být nikdy překročen. Rovni. Tam na Bakulu prokletém ostrově objevili chrám, kde spal Dran Enkonší. Dran, ne drak. Ale pravda, lidé viděli něco jako draka a tak to tak i nazvali. Ale abych pokračoval. Bratrstvo ho chtělo, aby mohlo vládnout. Proto ho probudili a proto byli skoro zničeni. I sama svatá se vyděsila, řvala a naříkala z toho, co provedli. Protože provedli něco nepředstavitelného. Teď už by byli neporazitelní, kdyby se nemuseli dlouhých pět století skrývat a prosit kroniku o odpuštění. Prosit a káce, aby se i ten velký pod horou neprobudil a raději nezničil tenhle svět, než aby dovolil jejich znovuzrození. Dran en končí. Nevíte. Nechtějte vědět ten rychlý pád a konec. Vidím, jak ho ničí. Ne, Vidím, jak ho pouze vězní. Ne. Vidím, že je pryč. Oni ho nedokázali zvládnout. Ten konec světa prostě odešel až do okamžiku, kdy se objevili oni. Osmička. Ti, kteří zachránili svět. Jediní, neporazitelní a spravedliví mágové. Oni, kteří na tomto světě, pokud byli spolu jako jeden, Neměli rovného soupeře. A Barnabáš mohl znovu spokojeně usnout. Škoda, že již nejsou. I zde mohu jen plakat. Svět se hroutil a hnil. Byl nasáklý odporným puchem milionů rozkládajících se těl a karmínový titán se stále zvětšoval. Nebral ohledy na pevniny či oceány. Jen chvátal, aby mohl dál brát. Jako ohař samotné smrti sehnal ku předu bez jediného zastavení či odpočinku. Neměl soupeře sobě rovného, prostě a jednoduše nemohlo být nic, co by ho dokázalo zastavit. Až jednoho dne těžce narazil. Vstoupil do míst, kam tma nedosáhne a bohové nevidí. Slepé místo na mapě, které každého zajímá, ale nikdo se neodváží ho proskoumat. I když se Karmínový v tom novém neznámém světě pokoušel zabíjet seč mohl, pořád jenom nahlédl, ale celé zápraží nikdy překročit nedokázal. Pevná pata pána jediného jej zadupla do země a otřela si ho oprách svých dveří. Může se zdát, že byl Karmínový morživý, ale nebyl. Byla to pouze a jen nemoc, která se chtěla šířit. Chtěla přežít jako každý jiný a to se jí nakonec vymstilo. Když Mor vybil vše, co vybít mohl a do nového světa mu byly dveře uzavřeny, tak ztratil smysl. Již nebylo nic, co by dokázal pozřít a tak prostě zmizel. Samozřejmě, že se objevilo tisíce lidí, mágů, hrdinů, alchymistů a vědců, kteří tvrdili, že to právě oni zničili to nemocné monstrum. Ale pravda to nebyla. To monstrum bylo moc veliké, aby samo přežilo. Bylo jako říše, která se snaží pozřít vše. Nakonec je její území tak velké, že se udržet prostě a jednoduše nedá. Ale stále chce růst, i když už se drolí. Svět kolem nás se neustále vyvíjí, mění a upadá. Každý den se rodí další a další mladí hrdinové snící o velkém dobrodružství, ale většina z nich se nikdy nepodívá za brány svého města. Pak jsou tu ale tací, kteří již nechtějí sedět doma se založenýma rukama a čekat, až si pro ně osud přijde. Musí vyrazit a stát proti všem a všemu. Již nechtějí být ovce ve stádě, Stát frontu na to, až budou na řadě. Chtějí z řady vystoupit a stanout tváří v tvář svému cíli. Cíli, který si sami vytyčili. Takový měnili, mění a budou měnit svět. Takový se světu líbí. Za tu dobu, co hledím na tento svět, jsem si všiml mnohých takových, kteří vystoupili z řady a stanuli na svém vrcholu. Jenže ne každý se vydal cestou, kterou si na začátku zvolil. Sny totiž cestou pomalu mizí a srdce tvrdne, když se nakonec změní v kámen a oči oslepnou. Již nevidí utrpení kolem sebe. Mysl jde pouze za svými cíly a nehledí na temnotu, kráčející po boku jako věrný druh. Takovým se stalo bratrstvo. Pak tu jsou ale tací, kteří i přes všechny útrapy kráčejí stále vpřed, rozhodnutí změnit to, co jim bylo předurčeno změnit to takovým způsobem, že pohnou i se samotným světem. Každá doba takové hrdiny má, nebo spíše je mít musí, aby tento svět nepadl do temnoty. Takovými bylo i třináct mágů podstaty, klan šarí nebo osmička lovců démonů. Každý z nich si vybral cestu svobody, volného rozhodování a spravedlnosti. Nechtěli zotročovat, nechtěli diktovat a už vůbec neničit. Chtěli prostě něco změnit, něco udělat jinak a za to trpěli. Za to bojovali a za to umírali. Mohlo by se zdát, že v rámci času nedokázali vůbec nic, ale není to pravda. Oni dokázali neuvěřitelné věci a vždy se rozhodli tak, jak jim říkalo svědomí a srdce. Všechny tři skupiny se nakonec rozhodly vystřelit z děla na hnízající kontinent a v určitý okamžik se rozhodli zahnout tím správným směrem. Každý z nich měl svoji nemezis, která je stvořila a vedla jejich první kroky. Pro mágy podstaty to byly hrátky Bohů, pro klan Šarí pro tržení sfér, pro osmičku Karmínový mor, a pro vás bratrstvo padlých duší. Moje otázka nakonec položena bude, jak se rozhodnete vy. Stanete se čtvrtými ochránci světa a všeho, co vaši předchůdci dokázali. Nebo zahnete opačným směrem. Směrem extremismu a sebeobohacování, až se nakonec pro někoho stanete stejnou nemezis, jako je pro vás bratrstvo. A ten okamžik rozhodnutí se neodvratně blíží. Mnoho již bylo řečeno a mnoho ještě řečeno bude. Ale věřte, že se dříve či později otočíte a zeptáte se sami sebe. Opravdu jdeme cestou, kterou chceme. Poslední je nadně černého jezera, tam se rozhodne. Cítím ten nářek, to utrpení. Cítím bolest, strach a beznaděj ukrývající se v temnotě. Být probuzen z nekonečného spánku, který byl spíše smrtí než čímkoliv jiným, a zjistit, že všechny které se měl rád a miloval, jsou mrtví. A nejenom oni, ale i celá má rasa. Být poslední a sám ve světě nelítostných bestií, které pohrdají sami sebou a neznají nic jiného nežli válku. Kdy jejich největší ctností je pícha, hněv a nenávist k jiným rasám. Nemoci se pořádně nadechnout, protože je tento nový vzduch otrávený, a zažít první kontakt s touto novou mladičkou rasou utopený v krvi a bolesti. Je to vlastně chudák, neboť první, co zažil po svém probuzení, bylo strašlivé mučení. Vždyť ty tvory ani neznal, nic jim neudělal a oni ho stejně mučili. Chtěli zastavit, nechtěli již cítit bolest, ale ani jim nechtěl ublížit. Jenže jejich tělo bylo tak strašně měkké a jejich mysl tak hebká a vláčná. Všichni zemřeli a on se dusil. Dusil a hledal, kde by se mohl ukrýt, až ho nakonec nalezlo osm lidí. Osm mágů, snažící se mu pomoci. Jenže nevěděli, jak, a já jim to říct nemohl. Proto mu alespoň našli místo, kde se mohl nadechnout, a slíbili, že až na to přijdou, tak se vrátí. Jenže se nevrátili, protože padli nebo se staly jiné události, a lidská paměť je tak malá, aby si pamatovala každou prkotinu. Každý slib a on čekal a čekal. V celých dějinách světa se nestalo moc často, aby se kvůli jednomu jedinému projektu na jednom místě sešli takový tři velikáni, jakým byl Fideorol Kvasin, Magnolius Blecher a Ludwig van Hazel. Sešli se proto, aby si pojistili svůj život, svoji svobodu neboť tušili, cítili ty černé mraky uzavírající jim výhled. Stvořili proto oricho. Runnu, která dokáže sprovoznit, uvést do funkce bez potřeby energie cokoliv na světě. Měla to být jejich bezpečnostní pojistka, kterou nakonec nevyužili. K orichu se však vázaly další dvě části, které spolupracovaly. Pilíře času, stroj, který dokázal poslat cokoliv kamkoliv, bez narušení časové rovnováhy, tedy bez toho, aniž by něco v historii změnil, a deset talismanů, určující čas i místo. Jenže pokud se dají všechny tři části do sebe, jsou pouze na jedno použití a pak se zničí. Proto také nebyly nikdy použity spolu. Zatím. Je to šest let zpátky, co věčně mladý Antov uslyšel nářek podobný pláči. Vydal se hledat ten zvuk, až nakonec našel smutného tvora ztraceného v čase, který si nepřál nic jiného, než zemřít. Ale zemřít nemohl. Antov poblouzněný příběhy o Kaidovi, kterému často jeho bratr vyprávěl, nazval toho tvora o ním jménem a začal se s ním přátelit. Chodil za ním den co den. Všechen svůj ukořistěný majetek dal za jídlo pro něj a za rodící se přátelství. Jen jediný Antov ve svém šílenství, dítěti uvězněném v dospělém těle, dokázal pochopit, jak veliký smutek toho tvora tíží. Neboť ten tvor, ten Dran en Konší bylo také dítě. Opuštěné a samo. Dítě, které se chtělo jen přátelit a být šťastné. Jenže lidské schránky jsou tak hrozně křehké. Ale ta antovované. Tady je vaše rozhodnutí. Vy užijete tyto dary, těchto deset talismanů a runu ve svůj prospěch v boji proti vašim nepřátelům, nebo pomůžete tomu ztracenému dítěti uvězněném ve vašem světě, do kterého nepatří. Je to na vás, zatracení.